Jo, já Lucky týpek. Já baitnu. Tak, nemají hook. Ne, jo, nemají hook, teď mě hookoval. Takže on tady zůstal. Oh my god. Já jsem se neviděl, co jsem se nedíval, co se buildí. Tak to nemám. No. On to najintil, on tě hukná. Co dělá? Bejtí nebo? Co tam šmoulí? Nice, hezky, vole. Huge. Pěkný.